Lepší? To bych chtěla pořád hřebeny, že to učesat, hele, ale na to už nemáme. Já tato mi říkala, že mi má dát hřeben, jenže ho nemohla najít ten svůj, takže mi řekla, že si nemůže vzít hřeben, že on ho taky potřebuje, takže to bylo fajn. A máme nějakou gumičku ještě?